5 lat sem nepoznala, lebo však do šerku sem nechodila, sem byla také dívča, no. Ale tam na konci šenkoval. On byl Žid a nazadu měl tu pekáren teda a tam pekel náš, ten mrceva. Sajdler, no. Ten měl obchod míšaným zobalem. Prodával múku, cukru a to, aj deti miel. Teho sem poznala, aj sem tam chodzila. No na globe výmo miel celý zašpeken všetko pole a miel veľkostaté kráby to, a to je haverňa pri hrišti. Tam bývali, povedali sa, že to sú výreši. Tam bývali a oni mu robili. A starý Matej černý Matej, milý stojačky, otec, oni tam robili kočiša, vozili dokruty ich na nákup aj skruty. A koľko tam zamestnával ľudí asi? No, 6 to tam bývali a bar koho, jak nastalo obyve a vyrústal ten oset. Volal tých ľudí, aby došli na tovarých, 5 korún im platil na deň. Vypchávali ten nosec, čo ho obyva. A ten Winterstein, čo byl Žid, on býval tady na Rádku, na rohu, a on měl obchod míšaným tovarem, aj látky prodával, látky na šatí, na barco. A vozil ty byliny, tady Jožka, jak se jmenoval, nevím už, Jožka vím, že byl, do kruci, na koni mu vozil ty byliny, všechno to vozil do Rakús, sušené. A jsme tam chodili, že prebíra zelinu z toho, a jsme tam zpívali, ale on byl dobrý Žid. A keď sme chodili na bylinky, my si nebrali peníze, jak deti. My sme si ich tam nechávali, že budú v kajari hody a kúpime si na šaty. Lebo rodičia nemali toľko peníze, aby nám dali. Aj na kolotoč. Keby viedeli, koľko sem provozil, ani mi nedajú, lebo nemieli. A tam sme si tie peníze nechávali. A u ňo sme si potom kúpili tú látku a dali sme si uši časy, kodám. Aj Bergl byl. A co víte o ten Berglovi? No ten prodával kýbla, také náradí, čo je do treba. Bergl býval tady na rohu, jak je tá cukrárňa včil. A doktor byl Žid. Lefrér. On měl ženu, tě židovku, ale ona potom odešla do Prahy, a dceru měli. Lefrér. A dobrý doktor? On byl dobrý ten doktor. Tam býval, jak býval Páťák, všade do Sintera. Že tolko jste měli, abyste mohli doktorovi? A keď som nedal, som udal, aké bych nemému nedal. Lefler sa menoval. A poznali ste Precechtela? Áno, starého. Aj Feru, jeho syna. Však sa kamarádi už to tlným Zezajícovým synem Diaru. On byl kráčír. A jeho žena byla co? Jeho žena, nevím, co byl, ale on šil šaty. On byl kráčír. A v Majeri u toho Nagla, tam ve dvori býval Landesman. Ale on umrel a zostala po nej žena a tá sa tak živila. A bol nejaký obchodník Kvapil? Kvapil, no to byl nejaký pekár, lebo čo? U Kvapila. Ten zastali ako pri Majeri na Rádku, to sem čúvala.
že tam je. Ale jsem nebyla tam nikdy. A kde bývaly najčastější zábavy? Kde jste chodili na zábavy vy? U spustu byla Krojová, Hroznová, u Slobody na rohu byla zábava. Však tím byl všenku plno, hráli barde. Ale najvěc jsme chodili ke spustám. Kolko šenku si pamatáte? Bogdalík, Hurbané, Spuse, Špičl. No, pamatně už 4-5 šenků bylo. A na Fáry na věc nebylo. A Sloboda, potom Sloboda Gabravlk, ne? Sloboda na rohu, on byl tak... Já vím, chlapca měl v Americe toho Štěpu. Býval na rohu, jak sejde do Cintera, tady na hlavné. A viete mi něco povídat o Grojzovcoch? Grojz? Grojz Mazar. No, to byl podpora. Grojz, on sekal, tam je všichni školka. Ne, Ajka. On sekával masu. A tak Grojz, a on je zaženat tu Šimbajlovou. A Jurkovič tady v městečku sekal. Měli dívča Valinu a ona si potom zebrala Čermáka. Tam šenkovali na konci. Vedla Junkových uličky, ne? Ano, vedla Junkových uličky. Vždycky, když jsme tam došli, Maričo, jak ti dám, tutě nebo chudé, tutě nebo chudé. A pamatáte si ještě aj synagogu? Ano, pamatám. Chodzívali jste aj súžit do Rakús? Ano, 3 roky jsem súžila. Co jste robili? Do pola, do vinohrada. No, krmila jsem. Ale ta paní sama dojíva si krávy. To jsem nerobila. Ale v poli, co jsem mohla, jsem robila. A robili jste aj v gajarském družstvě? Ano, aj v družstvě jsem robila. Takže na družstvě jste koľko roku robila? No jak na celou družstvo. Pole zebrali, než jsme se narobili. Na slunku, keď nám aj vodu dobře, to bylo teplé. Však jsem robila všelijaké roboty. A Jan Vaniš, někdy už traktorem, keď blížňa, tady na Miduárce, za Špekem, my robili koze s vámi. A on někdy už tím adaptérem, a jak nabral tej slámy, a fík to na nás hor, ani nás nebylo vidět od prachu. Žele, chtěli jsme koruny. A keď jsem vyrobila 2 jednotky, to bylo 14 korun, to bylo moc. Děti chodili do školky, do jasel. Já jsem musela jít robit. A i však muž robil. Kolko domů, kolko krovů spravil. On se snažil, on zarobil peníze. Jinak bychom nepostali a požičku jsme neměli. On ani nesel požičku. Pani Širová, a váš najobľúbenejší obchod? Voldemar, on pékel, ale ja som si chleb péku robila sama. A tam som ho vozila upéčiť. Temu Voldemarovi. Michal Voldemar sa menoval. On mi vzleva ženu. Tam sme chodili péčiť chleby, 6 ľudí, tady z okolo. A jaký pekári ešte byli v Gajaroch? No byl. Jeho bratr byl tam na rohu, jak je kolotoč. Tam byl jeho bratr, tam byl pekáren. A potom na konci ten mršela, co pékev. A ještě pica. Ten chleba. No však mouku jsem naosývala, osolila kvásek, spravila, zamizila ručně. Dala do košíka
a zanesłam pekarowi. A odpowiednio sobie się obroni.